Zdravím naše všechny posluchače podcastu Skate Shop. Dnešní díl uvedu já, protože jeden z důvodů je, že Honza leží doma s covidem a druhý důvod je, že dnešní host je člověk, který ho dobře znám, tak proč ne? Hostem číslo 11 je člověk, který vymyslel názvy triků, že se jim říkalo vár, kino a tak dále, prostě stalinský slang. Je to smíchovský rodák, u kterého jsem snad jako u prvního viděl všechny 4 360 flipy na každou stranu, na všem, ze všeho a tak dále. Je to člověk, který měl přezdívky, možná lidi ho pod nima zná, jako je Mickey Mouse, jako je Cída, jako je Piskoř a taková nejznámější je Priskna. Takže hostem dalším v našem podcastu je Petr Cidorák. Čau, brácho. Čau, Petře. Možná budu trochu nervózní, ty vole, tak uvidíš. Takže první otázka pro všechny, co tady byli, kdy jsi byl naposled ve skate shopu a chci vědět všechno, s kým, kde, proč a tak dále. Naposled nebo na poprvý? Řekl jsem naposled. Nevadí. Tak na poprvý. Tak na poprvý ve skate shopu jsem byl, jako rok nevím, ale určitě to bylo na Orionce nahoře, takhle jako dolů v takovém sklepě, rock and roll, myslím, že to bylo. Já jsem tam byl taky v tomhle skate shopu poprvý. Já mám takovou jakoby storku, jak jsem se o tom dozvěděl. Jak ses o tom dozvěděl ty? Já si to vůbec nepamatuju. Jako určitě někdo, já ani nevím, kde jsme v té době jezdili, takže někdo mě to musel říct. A jako, já vím, že jsem tam byl ještě s někým, ale kdo to bylo, to fakt nevím. No, kdo ti to řekl spíš? Ty, kdo mi to řekl, ty. Kdo mi to mohl říct? Jako kolik bylo vlastně vůbec v Praze v té době skate shopu? V té době nebyl žádný, podle mě. Podle mě tohle bylo první a pak já v druhém skate shopu vím, že byl na Karláku Prokeš, myslím, Red Frog. A co Váša? Frog. Tam jsem nikdy nebyl. Tam to jsem měl spojený se Snowbitchem, ano, Vášu. Tam jsem byl, tam jsem možná já byl poprvé vlastně. Mm. Pamatuješ si vůbec, co třeba ještě teďka stojí skate 700, že jo, s gripem? Pojď tady připomenout, kolik my jsme dávali za skatey. Ty debile, to bylo nesmysly prostě, no prkno stálo 2,5. To bylo jedno, co to bylo za značku, stálo 2,5 až vejš. Treky snad stály nějakých 1600 za mě, 1700 jako oba. No hovno, jeden. No kolečka taky, talíř 1200. A ty ostatní blbosti k tomu, no zabůra směl prostě komplet, no. No, bylo to tak, já taky myslím, že to bylo za 5,5. Jako 5,5 a víš, no. Do jakého z těch skate shopů, kam si chodil, každý měl potom skate shop, kam chodil už jako do toho svého, protože tam znal prodavače, možná dostal nějakou slevu, co byl ten tvůj skate shop? Hele, já jsem jakoby moc lidí jakoby jaké neznal z těch skate shopů, ale jelikož jsem znal Béďu, Piškota, tak jsme chodili do toho Red Frogu, protože oni dostávali nějaký věci od ní určitě. Tak tam vím, že já jsem si kupoval nějakou věc, jestli to bylo tričko snad po první životě, no úplně peklo. Takže tam, no, tam jsme chodili. Co to bylo za tričko? Píka, to nemám vůbec. Reel nějaký podle mě. Co to ještě bylo za firmy? To byl Reel podle mě, modrý tričko. Já si právě vzpomínám, že každý skate shop měl jako tu svoji značku, že jo? Že rock and roll, ty měl ty World Industries a ty Airwalky a Red Frog měl co? Red Frog měl takový ty streetový spíš věci, co já si teda myslím, což byly jakoby Alien Workshop a tady ty desky, prostě tady to jakoby styl, no, streetový prostě. Alien Workshop měli v ruku, ne? Ty vole, tak já nevím, ty vole. Tak... to byl právě ten Real Thing, takovýhle tyhle. Jo, Real Thing. Ekmíčka a takovýhle, no. Že jo. No jo, pak se to nějak vlastně začalo jakoby dělit, že vlastně každý měl svoji distribuci. Dřív to bylo takový, že tam jsme prkná a byly tam všechny druhy, jakoby v podstatě. A pak se to nějak rosto, jakoby, že jo, Rayman měl tohle a prostě každý vozil něco jiného, no. Vím, že ty jsi ve skate shopu makal, ne v jednom. Ty jsi poprvé makal v tom Světozoru? No, a o druhém ani nevím. To bylo nahoře na té letní taková? Jo, no jo, vlastně, jo, to vím, no. Tam to bylo výborný. No, první byl vlastně v pasáži Světozor s Béďou a s Masem. To bylo maso, no. Že tam nějaká blondka byla taková, nebyla? Ty jo, ale tak to ne za mě. On pak totiž se posunul nahoru do té pasáže a tam bylo víc lidí a tam já už jsem nebyl. A já jsem to dělal, myslím, jenom s Béďou a s Masem, že jsme se jakoby střídali ve třech, no.
Kdo by chtěl dělat jako první brigádu do skate shopu? Proč jo a proč ne? Ale jako asi někdo, jako, koho to zajímá ten skate, že jo, a je to jako super zkušenost, no. Jako nesebere ti to naopak takovou tu radost toho skateování, když máš ty desky kolem sebe? To mě jako vůbec. Mně to spíš, jako jak to bylo všechno, tak my jsme jediný, co dělali, jak jsme pak zavřeli krám a šli jsme někam skateovat s Béďou, takže no, naopak spíš, no. My jsme skateovali v tom krámě teda, že jo, ale bylo to super, jako by, no. Já vím, že jako spousta lidí dělalo ve skate shopu, že bralo třeba řeknu, já nevím, 15 tisíc, ale na konci měsíce brali jenom 2 tisíce. No jasně, no, to, protože když přišla nějaká nová kolekce, tak jsi tam takhle vybral něco, že jo, a pak jsi to vlastně zaplatil, takže si dal domů na jídlo a bylo, no. Kolik vlastně jako taková zajímavá, kolik má jako skate shop třeba jako rabat, procenta, když někdo dává velký obchod? Hele, jako já ty čísla vůbec moc ne to, ale jako myslíš slevy? No, jakože jako deska na krámě stála 2,5. No, deska tak stála 2,5, tak nás stála třeba 1600, jakoby, no. Si myslím, to jako bylo super, jakoby, no. A zase to bylo takový jako ošemetný, že těch věcí fakt chodilo hodně a hezký, takže to pak jako to pak dopadalo, no. Takže se vypadal jako takový ten komerčák. No, jo? Přesně, já jsem nosil pod každý rukou jeden. Dobrý, pojďme k přezdívkám, protože ty mě zajímají taky, znám tě jako Prisknu. Mickey Mouse, to vždycky od tobě někdo, to jsem slyšel jenom od Pindi nebo od Lejše. Mickey Mouse, Lejš a Pindě, no. Proč Mickey Mouse? Netuším. Nekecej. Fakt netuším, přísám. Nevím, uši velký nemám, ale nevím, jako. Fakt nevím, proč jako by to takhle vzniklo. Mě říkal Mickey a pak asi někdo Mickey Mouse, ale nevím, proč ani Mickey, no. A to byla celá ta partička jako Tryskáč, Lejš, takový ty zřep, myslím, že byli kluci, no. Víš, starší, jakoby, no. Lejš nebyl zřep. Lejš nebyl zřep. A tak já si pamatuju ty skupinky, jak jsme prostě jezdili, a to vím, že byl Tryskáč, Lejš, a ještě tam byl jeden týpek, toho si nepamatuju. A ty skupinky se vlastně furt měnily a každá měla nějaký svoje přezdívky, prostě jako buď pro mě, pro ostatní, že jo. Dobře, takže další Piskor, to mě zajímá. Třeba já to vymyslel někdo ve škole. Třeba já myslím, že to je nějaký druh slepice, že mi někdo něco řekl. No. Nějaký, jakoby, jak oni se nějak, jak to říct, jakoby šlechtěj. Ano. Tak takhle prý, no. To jsem si pak někde našel a ale kdo to byl, to nevím. Musel to někdo ze školy, jakoby ze střední, no. Myslím Véna nebo Pilmer. Jako Cída, to je jasný, tohle, to je podle tvýho příjmení. To mám od učitelek, no, už od základky. Jakože ti říkala Cído, pojď k tabu. Cídio, no. Cídio. Zajímavý. A teda nakonec Priskna? Tak to vůbec nevím, ty. Ty vole. No to musel z toho Piskoře nějak se fakt nevím, jako kdo to řekl první. Fakt nevím, ale vím, že Prisk je vesnice. Čiže jsi takový jako buran, jo? No, úplně maran, ty. Simon Hadr. Kde teďka vůbec bydlíš? Hele, na Štyrce, na Praze, na Novodvorský. Tak seš furt Pražák. No jsem, no, na kopci úplně jak nádhera. Ty, jsi jenom Petr, už ne Prisk. Až přijde ta potopa, tak ty. Tak jsi v pohodě. No. My taky, já jsem slyšel, právě, no. Že když jako prasknou přehrady. Václavák po koně, vole, že prej voda. No já tady u nás jako po Bertramku. Krávo. Říkala ti třeba máma jako nějakou přezdívkou? Ne, jako přezdívkou ne. Jsme tady měli pašíka, tomu prej máma říká pašíku. To je pěkný, jo. Ne, jako máma přezdívkou neříkala, no. A když jsi potom jako dělal práce mimo skateu, tak tam už se ti říkalo jménem, nebo tam to byla pořád přezdívka? Vždycky Cídě, jakoby, no. Když jsme se jako fakt znali, tak to nějak jako i v práci jakoby většinou všichni, no. Tak to je všechno k přezdívkám? Tak jako asi jo, no. Něco zajímavého? Jako v mojich přezdívkách nic. Že tě chytrý revizor ptal se na jméno a řekl jsem mu Priskna třeba? Ne, to ne. OK. To se mě ptají vždycky v Albertu, máte naší aplikace, říkám jenom Instagram, vole, a ta fronta vždycky leží za mnou. Baba úplně nechápe, no. OK, takže teďka tě jdem trochu představit tvý skateový začátky. Takže jdeme na Smíchov. Já si tě pamatuju poprvé ze scény, i když jsem jako jezdil u kostela tam, že jo, na Smíchově. Jo, no jo, vlastně ty. Kde ty? Hele, první jako úplně, co já si vybavuju, tak vím, že jsem měl Mejdlo, klasický jakoby profesionální skateboard za Komančů, který stál v 700 někde v máji. A jezdil jsem na tom na Petříně a Psycho to měl taky. Čiže s Psychem jsem chodil do školy, to byl takový kamarád. A na tom jsme tam jezdili po prdeli prostě. To mělo ty svítivý kolečka, ty lišty vzadu, tu brzdičku a to bylo úplně poprvé, co si vybavuju, jakoby, že jsem měl na skateu. No.
Ty ještě se pamatuju taky, ty vole. To bylo jakoby na boru, aby ti to neníčilo obrázek. Přesně jo? Tak. A vzadu tu brzdu, jako tu kulatou. A vepředu takový to prostě brnění, když to někam narval, tak to. Jenže to mělo plastový treky. A já jsem měl asi 3 dny, ty ani kdy mi to podjelo, jenom to taky narazilo do obrubníku a ten trek se rozlít, jo. Já byl úplně pro, já jsem řval, a tohle matka mě zabila. No, tak, takže takhle, no. A to já se pamatuju, že třeba ty lišty, že jsme si ještě jako potom dávali na férovou desku. Ty jsme si pak, jsem všechno předělával, že jo, no. To byly takový ty dutý a ty plný, že jo, jako ty lišty, že jo. Ty dutý byly, to byl ten shit, no, jakoby to. A to i ta brzdička vzadu, to vlastně bylo, to si probrzdila, pak tam byla díra vlastně a nic, jakoby. A jenom ty, jakoby, ty americký skaty, ty to měly full, no. Takže tvůj první trik bylo boro, jo, jako slidovej. Slidovej bylo určitě boro, a ještě to bylo na kládě, na trávě. To nebylo vůbec na betoně, tam prostě my jsme byli na Petříně a prostě kopeček a nějaký klády tam. A já myslím, že psycho něco, půjč mi to, že já skočil na to do bora, teď trošku popoje, říkám, tak já taky, víš, pak on skočil po druhý a zlomil ten skate vejpůl, že jo, takže to byl můj druhý skate, asi během 14 dnů. No, to byl vlastně první, jakoby, trik, no. A první místo jste teda říkal, jaký? Ten Petřín. A pak já vůbec nevím, jak jsme se k tomu dostali, jakoby, ale pak další, co si vybavuju, tak je scéna. A to už zase byla trošku jiná parta a tam jste vlastně byli i vy. A tam já jsem snad. Jo, já si pamatuju svůj první jakoby originál skate, což myslím, že bylo taky zrovna z toho skate shopu na té Orionce. A to byl Santa Cruz, Jeff Kendall, červená deska se slikem ze spoda. A to byl první jakoby dobrý skate, co jsem měl. Se slikem byly vždycky o 200 dražší. Tyjo, to byl masakr, tyjo. Všichni tyjo, podívej, jak to hezky drží, ale za 14 dní to bylo pryč, jo. A co to bylo? To bylo jako, si dostal k Vánocům, k narozeninám? To si nevybavuju, jakoby, no, určitě to bylo k něčemu. Míst na skytování v Praze bylo jako asi víc a říkáš Petřín, říkáš scéna. Ano, Petřín, scéna, pak si prostě vybavuju Merkurii. Merkurie, protože z té scény nás vždycky většinou někdo vyhnal. Uh-huh. Takže my jsme jeli jakoby na Merkurii, na Stalina jsme jakoby, já nevím, jestli jsme tam jako nechtěli, nebo jsme se báli, ale pak jsme začali jezdit i vlastně na Stalina. A tam jsme vždycky přijeli a seděli jsme v tom rohu a koukali na ty ostatní, že jo. Pak další, co to bylo za místo, tyjo. Pak byl Strahov, to si vybavuju Elko, prostě klasický, zavřený, a pak jinak ty místa moc nebyly, no. Nábřeží občas jsme jezdili. Já se spíš ptám z toho, že vím, že prostě když my jsme začínali, tak otvírali spoustu nových stanic třeba na Bčku, na metru, že vždycky, když se něco takovýhle otevřelo, nebo někdo řekl, hele, na Barrandově jsou raily, jestli si byl takovýhle jakoby objížděč, nebo spíš si měl svůj plácek nějaký. Jako mě bavily ty plácky prostě, jakoby spíš, ale když jsme se jakoby sebrali a řekli, že se tam pojede, tak vlastně na těch Butovicích taky jsem byl vlastně poprvé s váma, tam byl ještě Jára Pešek, že jo, Pete, Sako, že jo, takovýhle lidi prostě. Že ty většinou přijeli z Petrovic a jakoby objížděli jsme ty místa pak, no. Ale většinou jsme vždycky sešli někde, buď na té scéně, a pak jsme tam odsetěli jakoby někam jinam. No. První deska tvoje, jak říkáš, byl Jeff Kendall. Mm-hmm. To je jaká značka? Santa Cruz. To Santa bylo. Cruz. Já to vidím do dneška. A to byla ryba? Ne, to už byl normální, jakoby fairway skate. Jakože to mělo předek jako zadek prostě. No. Ale když jsi ještě přišel do toho skate shopu, tak tam ještě měli ryby, ne? Taky měli ryby, no. To bylo takový napůl, tam bylo hrozně, jakoby Pavel Peralta a tadyhle ty designy, takový ty draci. Santa Cruz, Peralta a tady ty věci tam hrozně byly, no. A vyřezával jsi někdy, jako upravoval jsi skate a... Hele, vyřezával díky psychovi. To je takový, jako asi na delší povídání, on byl takový, jako samodomo, jakoby všechno si vyrobil, prostě, no. Takže my jsme měli desky a on je buď seřezával, jako do jakýho tvaru chtěl, prostě, anebo je prostě opravoval, že ta deska byla fakt zlomená. On prostě nějaký laminát ze spoda, nějaký ty tolueny a tohle to prostě a ve 3 ráno to tam dělal, prostě jsem k němu přišel a on to měl rozdělaný prostě to v kuchyni jako u mámy, no. On psycho tohle dělal, protože jezdil, že jo, na kánoji, dělal nebo... Psycho jezdil vlastně kajak? Na kánoji nebo kajak, já teď nevím. A jezdil vlastně s Lukášem Polertem. A vlastně my jsme se znali jakoby ze základky s tím skatem tohleto, no a takhle se to jakoby vyvinulo, no. To byl vlastně jakoby první jakoby skate friend, jakoby, no. Jako psycho, tomu Bůh ví, kde je mu konec. Já jsem ho viděl tak před 2 měsícema v autobuse. Ani jsme se nepozdravili, ale prostě jako pro nás to je taková crazy postavička. Já si pamatuju, když vždycky jako plival do vzduchu a pak chytal si plusance do huby. Pojď trošku ještě se bavit o Vencovi Šmídovi, protože to mě baví. Hele, to byl prostě jakoby můj jakoby
nejlepší kámoš týdne, protože jsme měli toho skejta, na základce to nikdo nechápal, nebo jako nikdo nevěděl vlastně, že jo, a jsme byli oba takový, že já jsem si molal, on hodně kreslil, on pak začal trošku ty drogy, že jo, což jakoby oba, a on to vlastně má furt, jakoby, ale to je snad jediný jakoby narkoman, co znám, jakoby, že fakt jako prostě, na kterém to jakoby není vidět. Když ho znáš, tak jako, když ho neznáš, tak to poznáš, jakoby, že jo, a když ho znáš, tak jakoby prostě s tím umí žít, jakoby, no. No a to bylo takový, že my jsme třeba v 8. třídě, on mi zavolal ve 3 ráno. Pojď si malovat, ty ve. No takže já jsem přišel k němu domů, vo frajer tam rozdělaný celý skate shop prostě v podstatě na zemi, máma spala vedle jeho v kuchyni, že jo. Teda ona spala v pokoji, my jsme dělali v kuchyni, a on tam měl ty tolueny a všechno, prostě ty tam dělal ty desky, teď boty jsme lepili prostě, všechno prostě. To bylo super s ním prostě, no. Byl hrozně spontánní člověk a vždycky, když jsme přibyli třeba náckově na scénu, tak my jsme někam zdrli, že jsme skateovat prostě někam jinam. A on měl věci, že prostě najednou říkal, hele čum, a hodil si skejta pod nohy a to bylo, to je na tom, na 17. listopadu. Lenin? Ne, je to ze Staroměstský ten most, jakoby do centra. Jako z Malostranský na Staroměstskou? Z Malostranský do centra, jakoby, jak je... jak tam hrajou na ty housle, ta velká budova. Rudolfín, nebo co to je? Jo. No, tak tam je to náměstíčko a tam máš podchod, vlastně to je snad Karlova univerzita. Tam máš podchod krásný a všude kostky. A my jdeme, frér vybíhá také těch 7 skoudů, hází si skate a dělá také 3 šede flip, lepí ho na ty nohy a odkopává taky do nějakých turistů. Jo, v pohodě, takže dál a jeli jsme dál, prostě takové věci, no. Ale ještě ze scény, já vím, že on tam vždycky chodil jakoby v saku, když ještě všichni chodili v mikinách. Sako, ty vole, vlastně, no. No, prostě... On mi taky jednou jako zavolal a pojďme něco natočit, no, jak si Jim přišel, on byl celý ve obleku prostě a měl skejtový boty, že jo. A ty tam lítal z té 7, teď tam nikdo to nechápal, že jo, v té době. To bylo psycho, no. Proto jsem mu říkal psycho, prostě s ní nevěděl, jakoby, co bude, no. A co se stalo s tou celou vlastně zbytek? Já vím, že na té nový scéně byla partička. Na té scéně byla super parta, jakoby, to bylo... Tam vlastně byl T-Lead, což byl... Tyve, T-Lead, no. T-Lead, Malej Pája, vlastně, Bohdan, kdo tam ještě jezdil, Mravenec a takový dva bráchové. Všichni vlastně byli jakoby z Klamovky tadyhle, jakoby v podstatě bydleli všichni jakoby na Smíchově. No a tam všechno, jakoby, no, drogy, všechno tohle a vlastně já nevím, jestli z nich je ještě někdo živej, jakoby. Já jsem byl fakt rád, že jsem utek tam odsaď, no. Ale jako to byly super prostě dny, jakoby, nevyměnil bych, jakoby ty zkušenosti, no. A byly to jako drogy, který, kvůli kterým jako přestali skejtovat, nebo to bylo, že... Určitě. Jako někdo jo, někdo ne. Ale já jsem pak viděl třeba Šéďu po 5 letech a frem mě nepoznal, byl úplně černý, ale šel prostě jak zombík, prostě no, chodící zombí. Ostatní kluci taky, heroin a takovýhle věci, no. No, jsem se chtěl zeptat, že... Masakr, no. Takže heroin. Neberte heroin. No, vlastně nic jiného tě vlastně nesundá, takhle, no. I když... Viděl jsem nějaký díly tady a dobrý. Co tě vůbec přivedlo k tomu začít jezdit? Každý měl nějaký ten svůj impuls, asi nejčastěji to viděl někdo u kámoše. Ale já jsem jakoby dělal všechno jakoby do té doby. Já jsem chodil na pinče, já jsem hrál tenis, fotbal, hokej, všechno. A jakoby mě to bavilo, ale ten skate byl takový, jako že si nemusel být ve 3 jakoby na tréninku a jakoby někam se jakoby tlačit, někdo tě to. Tohle bylo fakt jakoby takový první, co jsem jakoby, že něco, co mě baví a nikdo mě v tom jakoby někam jakoby necpe. To bylo asi to, co mě jako na tom bavilo nejvíc, no. No počkej, ale někde jsi to poprvé jakoby musel vidět. Ty, já si ani nevím, že já si jako nevybavuju to, že bych někde na to koukal, říkal si, ty, to je super, to je perfektní, ale určitě jsem viděl, jo, hovně, já jsem to možná viděl poprvé na tom, ve fučíkárně. Já vím, že se, já jakoby vybavuju si, že jsem ve fučíkárně, stojím před tím vertem a tam jezdí fréři na bruslích, na trikáčích a nějaký kluci tam jezdí na skejtech, ale spíš tak jako, že tam po těch vlnkách tohle a tam. Tam vlastně je to možná, mě to asi chytlo, no. Takový první, kde jsem viděl, jakoby, že to jakoby, co to je, no. Jsi tam byl taky poprvé a myslím, že jsem tam viděl Horváta nebo Tajchmana. Já si ty lidi, je možný, že třeba Horvát jezdil na bruslích v té době. No jasně. No, tak to je možný, že to, tam jsem to viděl. A možná i Zobák jezdil na bruslích. A to bylo, protože ta rampa byla plechová a to bylo vlastně, a tam vlastně zatím je ta, jenom jestli tam ještě je ta autodráha. Ta, ne autodráha, to... Horská dráha. Horská dráha. A to dělalo takový bordel, že my jsme od toho šli pryč a přišli jsme do toho skateparku, tam byl ten samý bordel, protože ta rampa byla vlastně plechová, byla obrovská, jakoby, já si říkal, ty krále, fakt masakr, jakoby, mě bylo 12 třeba.
No a jakoby to byl hrozný úlet, jakoby to viděl na vlastní oči. No. Protože v televizi to nikdy v životě neviděl, prostě tam jezdili féři, měli na nohách kolečka, lítali prostě v tom vertu. No. Já vím, že jsem tam byl s Cvetlerem starým. Ty krása. A vím, že jsme tam houpali a vím, že ten Kopink měl tři takový plátna. A on měl ještě ten, on měl toho Velblouda vlastně jo, doprostřed. Jo. To byl úlet, no. Ne, že kam vyjedeš jakoby nejvíc, že jsi si vyjel až ke Kopinku v tom vertu, nebo ne? Jakoby, no, to je první, co já si pamatuju, že jakoby na tom někde na překážkách taky, že se houpu jenom v tom vertu vlastně. A pak jsem přijížděl ještě toho Velblouda a pak tam byl takový ten Hendra, taková ta brokovnice, na tom jsem se naučil boro. Byl první trik, jakoby, co fakt byl trik, co si pamatuju, že jsem se naučil, no. Každý, prosím tě, kdo začínal, měl takovej VHSku, kterou si prostě pouštěl nejčastějc. Na ní byly určitě minimálně tři videa na 240. Co byl tvůj? Hele, já jsem neměl video hlavně. Takže já jsem to viděl vždycky u někoho. Jako všechno jsem většinou viděl tady, na Strahově. Tyjo, možná u Labánku, a to už je jakoby pozdější doba. Já vím, že jsme vždycky někde byli u někoho a tam jsme na to čuměli, že nás bylo třeba 8, já nevím, u Járy nebo u Petého doma. A vždycky to bylo tak, že jsme šli na něco čumět a pak jsme prostě šli ven. No. A já jsem nikdy neměl video, takže já nevím. No ale každý měl z toho skateový video nějaký takový ten jeden profil, ke kterým se přirovnává. Ale co já si pamatuju, mě nejvíc bavilo, to byly takový, že jsem ty videa neznal, já jsem nevěděl, kdo tam jezdí nebo co to je. A když jsem tomu začínal trošku o tom vědět, tak to byly ty Plembíčka vlastně starý a ty World Industries ty videa. Jako Plembí 1? Plembí 1, já nevím, jak se jmenovalo to World Industries, to bylo World Industries, nebo Chocolate starý, to bylo nějaký takový, nebo Mouse Girl, tadyhle ty videa, prostě, že to byl hrozný zlom vždycky, jakoby, no. To se byla taková ta doba, kdy by začaly být ty jinak vrtaný tracky, menší kolečka, široký kalhoty. Přesně tak. Měl jsi tenhle taky, protože každý začínal nějakým punk roku, že jo? No jasně. Hele, mě to jakoby nějak jakoby nezajímalo, jakoby, co mám na sobě v tu dobu, když jsem jakoby to žral nejvíc ten skateboard. Ale jakoby tam bylo všechno, byl jakoby prostě hip-hop, punk, jakoby HCčko, no. Jako nechtěl jsi nikdy ty široký kalhoty New Deal za 1700 rock'n'roll? Ty jsem měl samozřejmě, ale od Venci Šinko, ten mi prodal nějaký svoje černý široký kalhoty asi za 3 kg na stole, na to pamatuju. Nedělali jste takový ty šméčka, že se jako na klasický tričko přišívali originální cedulky? To dělal psycho, že jo? Ten prostě dělal všechno. Takže my jsme si jakoby koupili nášivky jakoby v nějakém skate shopu a pak jsme to tam nějak jakoby dostali. Ale jako nebylo to takový, že bys jako je, ale nový tričko New Deal, to musím mít. To mě nějak nebralo nikdy, no. Když jsme ještě u těch skateových videí, říkal si Plan B, to bylo třeba pro mě osudový video. Jaký profil z toho Plan B byl takovej, který jsi přetáčel naopak, který jsi teď bych si to Plan B vybavil teďka, kdo tam jakoby jezdil, jo. No na začátku Pedafy, to končí tím railem na Doors. Jo, a v tom mokru, jak tam dělá ten backflip někdo. Jo. Pak byl nějaký ten Ryan Fabry, nebo jak se jmenoval. To já si vůbec nevybavu. No pak byl Colin, že jo. Jasně. Danny, Carol, Malen. Ty vole, už taky Koston nevím. Tam nebyl? Ne, Plan B nebyl. Tak to nevím, to muselo být. Já si pamatuju prostě ten déšť, jak tam dělá na tom railu ten backflip asi 4x, to prostě tak tohleto, no. To bylo strašný, jako v té době. Teď je to strašný, no. A když říkáš, že jsi neměl video, kdy jsi až potom měl video? Ty, já jsem měl video, jako nevím kdy, ale pamatuju si, že když jsem měl video, tak jsem měl od tebe kazetu, tu mám do dneška, jsou tam RTF 1 až něco, až 9, 10. Tak to si pamatuju, že jsem měl doma a to jsem si pouštěl, no. Vždycky jsem od někoho, jakoby tu kazetu nějakou, mi někdo půjčil, že jo, tak jsem s tím jako, ale já jsem na to moc sám nekoukal, mě to moc samotného nebavilo. Takže většinou ty videa u někoho před tím skejtem, no. Říkaj mi, jsi se jako před skejtováním pouštěl RTF? Ty. No jistě. Jako ne, no, asi ne, jakoby v té době, ale pamatuju si, že mám doma video a vím, že mám tu kazetu RTF a pak ještě asi nějaký, ale to nebyly žádný, jakoby, že by to byla originálka, že bych si pamatoval, jak vypadá ta kazeta to vůbec, no. Jako originálku si neměl nikdy žádnou. Mm-hmm. Jestli mi někdo nepůjčil a mu ji nevrátil, tak maximálně takhle, no. A vždycky ty videa měl někdo jiný, jakoby, no, protože měl možnost to někde nahrát, nebo mu to někdo dal. Jak na tohle koukali rodiče, když ti chodilo domů 8 kámošů třeba, nebo... Hele, oni na to nějak neto, protože ke mně nikdo nechodil naštěstí. Já jsem chodil ke všem. A jako rodiče v pohodě s tím skatem, oni asi byli rádi, že jsem někde venku hejbu se a nedělám jako žádný prostě bordel, vylomeniny, samozřejmě jsme dělali, že jo, ale ten skate byl jakoby vždycky hlavní, no.
Takže jako ne, u nás se nikdo nescházel, protože jsem neměl to video, že jo. A, takže tak, no. Když nemáte kamarády, tak si kupte video. Přesně tak. Takže skatey vlastně a všechno si... Vím, že se přeprodávali za pár stovek a ty jsi jako čekal na narozeniny vždycky, nebo si... Měl... Já jsem to většinou řešil, až když se mi něco jakoby podělalo. Prostě jo, buď jsem to skýt, já jsem většinou ty skatey nelámal, já jsem vždycky rozštípal úplně, že fakt to byly třísky a buď mi někdo dal nějakýho skejta, anebo si s mým rodiče prostě, no. A ty to pak taky chápali, že jo, vlastně, že ty boty, jako to bylo ze začátku, když máš ty boty 3 měsíce, že jo, říkám, no, tak to je smirgl papír a prostě to tak funguje, no. Takže taky jako podpora jenom od rodičů, no, ze začátku. Já vím, že když jsi dělal skejtový triky na scéně, tak už to byly takový ty s olejem, ty tažený, nebylo to takový to kopání prostě u země. Vím, že Argentina, ten tam měl vždycky hrozný hard flip, ale jak jsi říkal o téhle partii, každý přece měl nějaký svůj signature trick, nebo nebylo to tak? To určitě, jako já si tam vlastně jezdil ještě Kruxna a ještě ten, jak on se jmenoval, jak byl s Kruxnou, ten dělal jenom helo. A měl nohy vždycky jaké u sebe, a to helo dělal takovýhle prostě a backside helo a všechno dělal na helo. Já nevím, jak on se jmenoval, tyjo. A to byla přesně ta smíchovská parta, no. No každý tam měl něco svýho, že jo. Pája malej, vlastně Vikýřek, nebo jak se jmenoval Šenkýřek, tam měl kino prostě suprový, Tydý dělal taky hellflipy, Mravenec dělal backside flip, jakoby všichni něco, no. Petr Levy tam vlastně byl, že jo, to bylo úplně, to jsem ještě snad nebyl žádný, jakoby, nebo s nějakou partičkou a tam jezdil Levy a Lucifer na scéně, no. A to si jenom sednul a koukal. Protože Lucifer dělal triple flipa z těch dvou schodů a dělal všechno double, triple, no. V té době. Vytáhl tě třeba někdy, když byl Levy ze Smíchova, vytáhl tě někdy jakoby na skejta, že jste šli jenom ve dvou? Já si pamatuju, že jsem byl u Levyho doma. No, jakoby s ním jsem skejtoval dost. A taky to bylo většinou ta scéna, no. Scéna a Merkurie. A taky nebo, že jsme jeli na jeden plác a vždycky jsme jakoby objevili víc věcí s ním, no. Takže když si přijel na Merkurie s Levym, tak všichni na tobě, kurva, koho to Levy má vedle sebe. No tam byl akorát sekuriťák, že jo, tam nebyl prostě. Tam byl, to fakt bylo malý, jakoby v té době, no. To nebylo, že jsi přijel na místo, tam bylo 20 lidí, prostě nejvíc lidí bylo vždycky na Stalinu, ale tam říkám, tam jsme přijeli ze začátku, sedli jsme si do rohu a koukali jsme prostě hodinu, no. Pak jsi jako odvážil zajet za roh, tam si něco zkusit. Takhle, no. Já o Stalinu třeba vůbec nevěděl. Jeden tady kámoš, který skytoval dobře, přines 3 záběry a byly právě ze Stalina. Tak jsem vůbec nikdy netušil, že v tom parku je takovýhle Já jsem to taky nevěděl v podstatě. Já ani nevím, jak jsem se tam dostal. Jakoby, no. Já jsem dělal jenom o scéně, o té Merkurii. A pak vlastně, když jsme se dostali na Stalina, tak teď vlastně bylo to místo pod Stalinem na nábřeží, takový ten malý chodníček bílej vlastně, teď už to tam je nějaký rozsekaný. No. To bylo taky místo, které se vlastně objevovaly sami. No. Pak jsme třeba jezdili na toho Bulhara. Bylo perfektní místo, červený, vlastně takový mramor, nebo co to bylo, nevím. To bylo super místo, no. Že v té době jsme jakoby tak tolik neskejtovali, abys tam dělal věci, co bys chtěl, no. A myslím, že dobrý. Jo. Tak jdeme na další, tedy rubriku. Zajímá mě samozřejmě sponsoring. To znamená, že v té době, když to takhle přiblížím, bylo v Praze, já nevím, asi 30 skatechopů a každý jezdil za něco. To už teďka jakoby moc není, ale všichni jezdili za něco. Který skatechop si vyhlídnul tebe? To mě si pražský skatechop nevyhlíd naštěstí. Ale já, to nevím, to byl skatechop. No Pindia dělal vlastně distribuci jakoby Girl Chocolate pro Českou republiku. Já nevím, to bylo s Quicksilverem nějak, jako jestli to mělo něco společného. Tak vlastně od toho já jsem dostával první skatey, co jsem kdy dostával. Skatey a kolečka nějaký jsem mi tenkrát několik dostal, no. A bylo to proč? Protože všichni znali jakoby Prisknu? Jo, tak to nevím, jako já vím, že dřív to bylo tak, že kdo nikoho neznal, tak nic neměl, jakoby, jo. A já nevím, jako jestli, tak já doufám, že to kvůli tomu tak jsem jezdil, jakoby, no. Či mě to jako nic jiného v tu dobu nezajímalo v podstatě, no. Prostě za tebou přišel Pindia nějaký den, řekl čau, ty jsi Petr. Jo. Ne, my jsme se jako znali jako by s těma lidma, že jo. Tak on dělal vlastně rozhodčího, v té době už asi dělal rozhodčího. No a my jsme taky vlastně jezdili jako, my se znali všichni, že jo. A jestli mu to někdo řekl, já fakt nevím. Ani si nebavuju, že by za mnou někdo přišel a řekl mi tohle, nebo Pindia zrovna, fakt netuším. Ještě je důležitý říct, že vlastně v těch 90.
byli v Praze, že to nebyla jedna grupa a byli každý, každá čtvrť měla nějakou takovouhle svoji partičku. Přesně tak, no. To bylo prostě podle čtvrtí, jakoby, protože těch míst nebylo tolik a vlastně kluci, já nevím, z Butovic nebo tady z těch, ty jezdili si vlastně po těch, na tom metře, že jo, svým posledním. Pak bylo spousta lidí v Petrovicích, vlastně Max, Vychroz, že jo, já nevím, to tam ještě jezdil, ten Klečka to máš. Kletečka. Kletečka, takový lidi, Ondra vlastně, že jo, Boberty, jak se jmenoval. Plagát tam byl. Plagát, plagátník, ale Ondra ten, Ondra s Gréckým, že jo. Grécký a Ondra. Urbá, mám to úplně no, na tomhle jazyku. Tak Ondra, ty, no to bylo super, no. A vlastně všichni ty lidi jsme se potkávali vždycky o víkendu na Sedmičce. Se všema těma skejťákama, no. Na Sedmičku, vidíš, to je zajímavý. Tam jsme chodili, v pátek byl hip-hop a v sobotu hardcore, nebo jak to bylo tohle? Já už si to nevybavuji, jakoby, ale to podle mě se tam nějak střídalo a vždycky hráli ty samý songy, že jo, a ty fréři, hlavně podle mě ty DJové, pak my jsme vždycky jeli na tu Sedmičku a pak se jelo ještě jakoby někam dál většinou, do Graveu, to si ještě pamatuju. To bylo na Žižkově, to bylo hrozný jakoby večírky, no. Dobrý, tak to byla Sedmička, zase se vrátíme zpátky k tomu sponsoringu. Já měl poprvé slevu někde nějakou, u tebe to bylo stejný, nebo... Já jsem slevu jako nikdy žádnou asi nedostal, protože já jsem si toho moc nekupoval, no. Takže jsi to dostával rovnou zadarmo? No, jakoby já jsem od pěti dostával desky vlastně, to bylo to, co jsem potřeboval nejvíc, že jo. A pak vlastně jsem dostával věci od Písu, od Havroše. A tam byly i hadry a desky. Kolečka možná, fakt nevím. Udělal ti Havroš desku? Udělal, no. Nádhernou a nemám jí, ty vole. Naval toho skejta. To bych chtěl fakt mít, no. To byla zelená se škodovkou nějakou. To měl... Ne, že jsi s ním nemluvil, jestli ho nemá ten skate ještě. Ale já jsem to hledal všude na netu, už asi před 5 lety a teď někdy znova zase a prostě jsem to ani v obrázek jsem nikde nenašel, no. Takže to je škoda. To jsem si měl nechat. Vím, že měl Tomáš Kasa, ten na ní jezdil a od té doby jsem to neviděl, no. Kolik byl takový limit všeho u Havroše na rok? Nebo to bylo na měsíc? Já fakt si nevybavuju, že by to bylo nějak jako limitovaný. Ale vím, že mi vždycky, nebo jsme se viděli, nebo jestli mi to chodilo domů, to fakt nevím. Vždycky jsem dostal jako nějaký balík a tam byly prostě trička, mikiny, pís, kalhoty, vím, že tam byly. A desku, když jsem to, já jsem nikdy jako, že bych třeba dva měsíce skytoval a řekl, no to už nechci, chci novou prostě. Já jsem vždycky desku dojel prostě, no. Dokud by šlo jezdit, tak jsem jezdil. Takhle, no. Lámal jsi to, nebo z toho spíš jako opravdu dojížděl? Já jsem to fakt dojížděl většinou. Pak podle mě bylo jedno období, kdy ty desky byly všechny šitový a to byl Béďa úplně v prdeli, protože ty desky lámal prostě tři za den třeba. Pak šel zpátky do skate shopu, tam si vzal novou a zlomil jí znovu. Jakoby. A to vím, že jsem měl taky takový období. A to si nemyslím, že bylo jakoby mnou. No. To fakt bylo kvalitou těch desek. No. Tam se vozilo různý věci, se sem vozili, no. Různě kvalitní a tak. Když jsme ještě u toho Havroše, byl třeba někdo, kdo přišel za tebou a říkal, hele, nejezdi za Pís, jezdi za ně? Ne. Jako já si ani nevybavuju, jako kdo tady v té době jakoby tohle by mohl říct. Jakoby, jo. Tam, že byl nějaký Horse Feathers jakoby tým a více Mystic tým a jakoby já jako nic jiného si nevybavuju, kdo tady byl ještě. Jakoby ty Nuggety, nebo co bylo ještě? Nuggety, jasně. Fanstorm. No tady ty český, jakoby vlastně, tam vlastně jezdil Štechr, že jo, Vašek Putový, ty lidi. No a to taky bylo tím, že vlastně Fanstorm nebylo to někdy jako z Liberce přímo. Protože to byly vždycky jakoby přesně skupina lidí, která byla kolem Liberce, Jablonce, že jo, ty jezdili prostě za jednu firmu takhle, no, tak to bylo jakoby takový rosto. Nikdo za mnou jakoby neto, že bych pojď k nám nebo tak. Když ti řeknu Horse Feathers, kdo za to jezdil? Ty kráso, koní táta, nevím, fakt nevím, ty vole. No, Horse Feathers, Vašek Štechr, ne? Byl jsi třeba jakoby nějaký týmový tour s nima? Hele, nebyl. To mě hrozně sere, že jsem nikde nebyl ani jakoby ve světě si zajezdit, no. Furt říkám jakoby, tak se omlouvám za to, snad to vypadu. Jakoby ne, rabín, vole. Ne. Jo, to vidíš, to mi nenapadlo. Jako nebyli jste teda na žádný tur? Mm-mm. Já vždycky jsem jezdil jakoby po těch závodech vlastně, že jo, jakoby buď jako rozhočí, nebo prostě jako s lidma, že jo. Ale jakože bych někde jel na tur, to fakt si nevybavu, nebo jsem tak vymletej, že už to jako fakt, ale ne, já jsem nebyl nikde. Tak to jsi mu odevzdával za sponsoring? No fotky a záběr, co jsi ty natočil. A s kým jsi fotil? Já nevím, kdo mě fotil. Hofik? Já moc... No, Hofik. Švorc, Jirka?
Ty, já to fakt nevím. Matěj Homlem udělal jsem jednu fotku, že jo, to mám na Strahově. A pak mám nějakou sekvenci, tak a to je Hofika, to jsem někde teďka našel, nebo Simon mi to poslal, a to jako hlavka Becknose Gršol na trojce. A je tam napsáno úplně nějaký nesmysl, to je foto Hofik, že jo. Takže to. No, ale fotky nějak neto, no. Možná David Chvátal něco fotil, já jsem to asi neviděl nikdy ty fotky. Já si fakt fotky žádný nevybavu, že bych někde to... U Hofika vždycky byly fotky sekačka, že byly 4 první rozjezd, pak jedna v triku. Přesně, a 4 a pak nic odjezd. A blbej nadpis pod tím. Tak to byly fotky Hofika, kdyby se někdo prohlížel starý bordy. Krása. Co ještě bychom řekli k tomu sponzoringu? Měl jsi třeba jakoby dream nějaký, že by si jezdil za Top Lambí? Tak asi to byly jakoby dreamy, no. Jakoby, jako tím, jak to u nás jakoby celý fungovalo, tak to bylo takový jako hodně sci-fi dream, jakoby, no. Si myslím teda. Já se zase naopak myslím, že v té době měli lidi sponzory, kteří si to třeba vůbec nezasloužili. No, to ono, to je to, o čem mluvím, že prostě ty, když jsi nikoho neznal, tak si v podstatě jakoby neměl jakoby šanci, jo. Mm-hmm. Protože to byl začátek jakoby jejich nějakého biznisu, oni asi nevěděli, jak to úplně dělat, nebo jako měli představu nějakou podle Američanů, ale nikdo to tak podle mě nefungovalo, jakoby, no. Nebo neznám nikoho, kdo by do toho šel tak, jakoby, že byl jakoby profík a prostě by se tím mohl u nás živit v té době. To bylo sci-fi, podle mě. Rajman tady říkal, že ten Mystic tým byl na tu dobu, že to chtěli hrozně dělat americky, že byl hrozně americký. Třeba a co to bylo za tým? Já... Lukáš Vlček, Farkáč, Vilda Páš, nevím. No jako sorry všichni, ale tam jediný, kdo jakoby měl tohleto, tak byl vlastně Farky, že jo? Protože ten v tom skateparku to zabíjel úplně, jakoby, no. Já říkám, tak byla přesně partička, která se znala mezi sebou v podstatě, no. To bylo tak, to bylo vlastně, o tom to všem dřív tady podle mě bylo, jakoby, no. Takže když byl Funstorm z Liberce, tak sponzorovali dva liberečáky. Když takhle byl... si to myslím, no. Jo. Zajímavý. Dobře, sponzoring, pryč od něj. Vlastně ještě ne pryč od něj, ještě se chci zeptat, že někdo ti dává přesně skatey, něco po tobě chce, jasně. Pak někdo po x letech přestane dostávat sponzoring, kupuje si ho, ty skatey, ale začne ho ten skate bavit víc. Nebere ten sponzoring? Jako podle mě někomu jo, ale někomu ten skateboarding hrozně, jakoby ten sponsoring ho jakoby hrozně motivuje, si myslím teda. Protože jsou, u nás byli lidi vlastně, kteří jezdili jenom závody, jenom pro sponsoring a byli to prostě roboti pro mě. To jako nemyslím ve zlým prostě, ale ty šli jenom prostě po tom závodění prostě 6 triků a přesto nic nejde. Tohle bylo podle mě, a to záleží asi na tom člověku, jakoby no. Mně ten sponsoring jakoby, bylo to super, ale ty závody bylo peklo pro mě prostě. Já nikdy žádný nejel, jsem trémař jako dobrý. Já jsem měl jednou vlastně, že jo, to byl ještě Jára, Papuánes, to jsme měli prostě celý peace team, jako bys ten pražský a ještě tam byli ty kluci ostatní, že jo. No. Takže tak, no a jako všichni tři úplně smrt. Neměl se tohle, zrovna když jsi tohle řekl, tak si pamatuju na toho Papuánce, jako každý zná jako Papuánce. A Pindě teďka řekl, jede Pavel Chaloupek a nikdo se prostě nekoukal, protože no, jasně, nevěděli, no, kdo jede. Přesně, no a to samý bylo s Járou Peškem, že jo. Řekl, Jára Pešek, ty vole, já stojím před ním, tak je rádius, on sjíždí, zasekává se a zabíjí se, že jo. My mrtví všichni prostě, no. Tohle si pamatuju, nějaký ten last trick jeho, to že? To byl last trick a on si tak na Pindě řekl, last trick Járo, vole, no on stojí na tom rádiusu, se šla po se rozbíjí, až tak bylo těžké, jak se tam úplně roztek do toho betonu, prostě my jsme byli mrtví smích. A Fred mi pak říká, ty já jsem si tak věřil na ten telslide. Já to mám natočený někde tohle. Výborný. Dobře, takže teďka už definitivně sponsoring. Pšš, pryč. A zajímá mě něco, což je taková rubrika zajímavá, kde máš nejvíc příběhů a můžeš o nich vyprávět, je vlastně základní a střední škola. Takže, byl jsi šprt. No, strašný. Hele, já jsem šprt nebyl, mě to vůbec nezajímalo v tu dobu prostě. Teď, kdybych chodil do školy, tak to bude stok. Kdyby to bylo obráceně všechno, tak je to pro mě nejlepší, no. To vůbec nezajímalo, ta škola prostě. No. Nevěděl jsi taky, co ve 8. třídě to chceš dělat dál v životě? Ne, vůbec. A kdo ti vybral já školu? Jsem vždycky jakoby si něco jako tvořil, jakoby maloval, nebo něco s kompem, nebo něco, protože mamka s tátou vlastně mi dali, jakoby grafiku mám vystudovanou. No. Grafiku, fotografii. Takže jsi ve škole upravoval fotky? To v té době ještě vůbec nebylo, jakoby kompy a takovýhle, protože my jsme vlastně, nebo naše škola,
my jsme byli první ročník, co tu školu začínala. Takže my jsme jakoby grafiku, všechno jsme dělali ručně v podstatě a fotky taky ručně, žádný kompy. Takže takový to klasicky vyvolávání v červený komoře. Přesně tak, v černý komoře nás 12 s holkama úplně. Byl masakr, no. Měli jste holky ve třídě? No. Kolik? Tak půl na půl to bylo, no. To je dobrý. To bylo super, jako v té komoře. A byly to jeptišky? No, vůbec právě, no. S tebou chodila ta do třídy Hrabanová? Gabina, no. Gabina. Chodila, že jo? Ne, do třídy oni byli manažeři. Jsme byli grafici, manažeři a fotografové. My jsme byli vlastně tři třídy a to byla celá ta škola. To se smělo co dívat? Ty jo, já mám doma super fotky. Škoda, to si mohl přijít. Jaký jsi měl třeba jako předmět nejradši a jaký jsi úplně nesnášel? Jako na střední asi nejradši tam, kde si nic nemusel, takže jako výtvarka, klasický tělák, že jo, jakoby odpoledka. Co učil jsi ještě na Spartakiádu? Ty já, ne, já myslím, že jsem tomu o rok utek. No, no možná, ty já, to bych musel zeptat mámy, nebo fakt nevím, já myslím, že ne. Ale myslím, že babička na to cvičila ještě. To je jasný. Hardcore, jako, no. A to vím, že jsem byl jako ještě živej, jakoby, no. Teda, že už jsem byl živej. No, a který předmět si teda úplně nenáviděl? Hele, ne, no, mně to bylo jakoby jedno, ale úplně mě srala matika, z tý jsem měl vždycky čtyrku prostě. To taková chemie a fyzika. To mě jako bylo takový zajímavý, ale nic mě jako netáhlo mě to, no. Vůbec. Jako nějaký vzorečky a tohle to byla smrt pro mě, no. Takže za čtyři? No. Většinou? Vždycky čtyři, no. Propad si z něčeho vůbec? Já jsem snad já jsem možná ve druháku jakoby propad z matiky. A pak jsem dělal ten reparát, no. A udělal? No, udělal, no. A na tu fotografickou, tam byly nějaký požadavky? Ale jako my jsme dělali snad jenom talentovky tam vlastně, no. Takže nezajímalo ti matika? Matika tam byla taková jako druhořadá. Jako byla tam taky a taky zase čtyřka, že jo, až do čtvrťáku. A to ostatní bylo zajímavé, to byly jakoby dějiny výtvarné kultury a tohle, což mě docela bavilo, no. A to je vlastně zajímavé, jak jsme se bavili z té osmičky, že nevíš kam jít. Mm-hmm. Já mám synovce, ten přesně teďka je v tomhle věku, mm-hmm. neví kam jít. Teďka samozřejmě už víš, co by si asi chtěl dělat nebo ne, jakou by si šel školu. Podle čeho by se, myslíš, měli ty 14 nebo 15 letý jako děti rozhodovat, co zvolit dál? Dneska je to už jako úplně jinde. No. Dneska je to prostě těžký podle mě. Jako já bych jim doporučil, aby dělali něco rukama. Protože za 20 let tady nikdo nebude umět jako nic udělat se dřevem, s kovem, s takovýhlema věcma. Prostě. Každý chce být manager, prostě mít kilo jako měsíčně, ale jako kdo vyrábí chleba, to nikoho nezajímá. Že jo, v podstatě to. Jako neměli by spíš ty děti, že třeba, jak ty říkáš, bavilo tě kreslení do sešitu, mm-hmm. aby si našli nějakou budoucnost takovouhle, co zrovna momentálně baví, nebo co se jeví jako budoucí? To je právě to, že jakoby třeba já, jakoby, jak se to jmenuje, takový to, když se nemůžeš soustředit na jednu věc jakoby dlouho. ADHD? No asi jo. Já nevím. Já taky nevím. DHC. A prostě někdo to tak má, mě jako baví spousta věcí, ale nedovedu dělat dlouho, jakoby, jo. Baví mě jezdit autíčka, baví mě na kompu, prostě malovat si grafity, všechno, ale třeba mě to baví půl roku, pak mě to vůbec nebaví, vůbec to vypadne a dělá mě zase něco, co mě baví vlastně v tu chvíli, takže jsem to měl také vždycky těžký, no. Říkal jako jsi, jsou lidi, co zůstanou u jedné věci, prostě tu dělají a super. Říkal jsi ještě učitelkám soudružko? Možná v první třídě někde souško. Jaký ty jsi vlastně ročník? Jsem 79. Tak jsi jako já? No. Tak já jsem měl asi do čtvrtý třídy. No tak jo. Říkám, já si nepamatuju nic. A měl jsi někdy třeba s nima takový extempore, že ti řekli, že máš mikiny s americkýma nápisama, nebo... Ne, tohle jsem nikdy neměl, ale jak jsem jakoby začal skejtovat nějak 6. a 7., tak já jsem nosil ty kalhoty, že jo, obrovský. A pak jsem měl třeba odbarvenou hlavu na bílo. To byl masakr, tyhle. No, takže tohle je jakoby jediný, no, ale to, já vím, že třeba kluci, někdo ze školy měl náušnici třeba a to v té době prostě bylo, já nevím, no. Ty jsi neměl? Já jsem neměl náušnici nikdy, no. Nic nechtěl? Asi jsem chtěl, to chtěl každý, že jo, v té době prostě, no. To bylo takový jediný, co jako bylo, protože to je jak se vším, že jo, pak bylo v podstatě tetování, což měli jenom vlastně vrazi v té době a ty, co bydleli v kriminále, že jo, teď to má každý prostě, je to jedno. Pak všem vadili jako homosexuálové, že jo, ty už jsou dneska taky jedno. Všechno se všem, no. Pak obarvený vlasy třeba, že jo, to bylo strašný, že jo, když viděla moje babička, tak byl konec. No a teď už je to všechno takový jako vyrovnaný, no, že nikomu nic nevadí, ale... Vidím, že ty máš kérky, co máš za kérky? Já mám různý, no. Tamhle vidím dceru a tohle je co?
Tohle je Kytička. No je tady tenhle obličej. To je Líza, tady taky. Kde je Líza? To je jedna holka prostě, no. Už tam třeba nemáš Pamelu? Pamela toho moc neumí, jako, no. Nebo... Má brikozu. Měla, no. Má furt, ne, ty jsou silikonový. Ty veš, on už je taková to, no. Ale zase dobrý, že ty, jako některý lidi umějí stáhnout a některý prostě ne, no. To se mi líbí. A nelíbí. Když jsme teďka říkali, že tamhle máš na levý ruce svoji dceru, jaká ona je ve škole? Hele, ona má samý jedničky. A učit... A je tvoje? Jsi to říkala, no je moje právě, to je jediný, co má po mamince, že jo. Jinak je toho jakoby moje kopie, si myslím, no. Takže to má těžký maminka. Takže vymýšlí spolužákům přes dívky? To ani ne, ale má takový ty průpovídky, furt prostě, jakoby furt něco prostě, no. Takže zní úplně na větvi, že jo, ale... Jako super, no. To se povedlo prostě, no. A ona teďka ještě základka? Hele, základka teď je, tyjo, 2007 se narodila, takže je, kolik jí je. A to jí snad bude... 15? To jí bude teďka v říjnu asi teda 15, což by měl občanku, no. A už ví, co bude chtít dělat? Hele, ona má úplně to samé, jakoby, jako já si myslím. Košiť. Jí baví tohleto prostě, pak měsíc nic. Teď se učí korejsky prostě, už rok. Jako docela jí to jde. Proč korejsky? Protože K-pop, což je jakoby hudba. K-pop je nejdebilnější název vůbec hudby, to prostě neexistuje, jakoby, ale tak... Řekni mi, co je K-pop, prosím tě. Hele, K-pop to je prostě, což je to muzika, jako každá jiná, akorát, že ji dělají v Koreji prostě. Ale když se podíváš na nějaký, jakýkoliv klip, nebo si něco poslechneš, tak je to prostě úplně jiný level, jakoby vůbec všeho, co já jsem do téhle doby znal. Kdybych mi to řekl před 5 lety, tak se ti začnu smát, si debil, dělali zlu K-pop, nějaký Vietnamci, tohle. No a prostě je to tak, jakoby, hele, ty kapely tam, mi se na té Asii líbí to, že tam jako nemůžeš být někdo, pokud něco fakt neumíš, jakoby, jako je dneska tady, prostě máš tady různý skupiny, rapery, jo, a tadyhle ty prostě, který si prostě oni vylídnou. Tak máš jak v Americe, vylídnou si po Kerwinio Magora, co má všechno tohle a udělají z něj prostě hvězdu. Tak tam to také nefunguje, ty lidi tam prostě jako, jak to říct, trénujou jakoby třeba 6 let, jako 24 hodin denně prostě. Protože jich je hafo, ne, tam taky. No, jako v té Koreji není tolik, jakoby, jo. To není jakoby Čína, Japonsko, ta Korea je trošku jakoby jinde, tam vůbec ta politika a všechno. Tam prostě někdo něco provede. Když něco provede, tak ty lidi jdou do ulic, dvakrát zařvou, ten frér odstoupí a už o něm v životě neslyšíš. To není jako tady prostě. Tam prostě to lidstvo ještě, jakoby lidství tam ještě je hodně. No. Japonsko, Korea, tohle to. No. Byl jsi někdy v fázi? Nebyl. A? Chtěl bych jako hrozně. No. Ale tam prostě tam ty nejznámější jakoby lidi, co tam dělají tohle, tak to je třeba jeden frajer, jmenuje se Teddy prostě a ten je to Korejec, ale odjel do Ameriky studovat vlastně nějak před 20 lety, může být jako jich 45 a studoval tam rap a hip-hop prostě. A když se podíváš do nějaký historie jakoby korejský jakoby hudby vůbec, tak oni už tam před 20 lety dělali to, co Amici, jakoby, jo. Ale tím stylem, že prostě ty lidi fakt na to dřou prostě, no. Já znám jenom Gangnam Style, nebo jak se to jmenuje. To bylo první vlastně, to je vlastně, když než každému, tak to je vlastně první jakoby K-pop, jakoby známý umělec po celém světě, no. A ty všichni znají BTS, což je chlapecká kapela, prostě jenže to nemůžeš srovnat s Backstreet Boys a tady s tím prostě, to se prostě nedá. Jako. Ne, ten Psy z toho Gangnam Style má na YouTube, když si dáš Psy Gangnam Style Live Korea, tam je koncert a jsem v životě neviděl tolik lidí a takový davový šílenství, co se tam děje. No. Takže tam je to takovýhle, myslíš? Tam je to jako úplně jinde, no. Když jsi hvězda, tak jsi celosvětová hvězda. Ale tam jsi hvězda, že fakt jakoby to umíš, jakoby, že jakoby třeba ty Blackpink prostě ty umějí rapovat všechny tak, že žádný český rapper nesahá takhle. Takže to nejsou vybraný jejich holky, ty se česká, ty se mračí. Ne, oni jsou všechny hezký, všichni umějí rapovat, všichni umějí zpívat, všichni umějí tancovat. Oni, hele, třeba Blackpink, když jakoby vyšli jakoby do světa, tak tedy je vyrobil v podstatě. A oni začali ve 12 odešli ze své rodní republiky na Koreji, bez jazyků. A 6 let tam cvičili. Každý měsíc museli mít choreografii svoji, rapování svoje, zpěv, tohleto. Takže takhle prostě, no. Což je strašný hardcore, jako když si vem, že tě ve 13 odletíš do Ameriky, neumíš ani slovo a jsi tam 5 let bez rodičů a děláš tohle každý den. A nevíš, jestli jakoby tě prostě, jestli budeš dobrý. To je slušný. A tam vyhazovali každý měsíc, jsi musel prostě projít zkouškama každý měsíc ve všem, jakoby. Což je strašný hardcore, jakoby. Tak díky za informace o K-popu, už teďka vím.
Jsou hezký ty holky? Jsou. Tak se můžu podívat. Já ti pak ukážu něco, ti pak pošlu. Jsou oblečený? Jo, jsou. Tam jako, tam je všechno tak dvojvýznamově, jakoby, že jo, jakoby, že sexy a to tohle ňu, ale je to tak dobře udělaný, že prostě to neskutečný, jakoby. No každý chce takový, ta hudba, aby to bylo prostě sexy všechno. A moderní, tak no, to je asi ono. Jenže tam je to takový, že teď si říkáš, jako je to jako fakt sexy, nebo už je to jako zahranou, ale přitom není, jakoby, jo. OK, poslední, tady mám školák Priskna, to mě zajímá, jsi do té 8. 9. třídy na základce nějaký, pak přestoupíš do toho prváku a úplně se ti obrátí. Přesně tak. Obrátí život. Obrátil se i tobě? Určitě se mi obrátil jakoby v tom, že jsem začal jakoby, prostě posledně začneš žít jakoby na té střední, že jo, posledně, že tam poznáš se spousta lidma a chodíte prostě ven, no. Kdy jsi jako poprvý chlastal, na základce nebo až na střední? Já myslím, že na střední určitě, no. Na základce nic asi, to jenom s psychem. Jo. Ale to jsme ani nekouřili cík. Ne, mě třeba děda nabízel v deseti vždycky máčka, že měl. Ne, to ne. Mě to nějak nezajímalo nějak. No. To bylo fakt až na té střední, ale to je takový to klasický, jak všichni něco dělají, tak ty to zkusíš taky, že jo. Měl jsi třeba na střední skinheady? Neměl, ty jo. Nebo možná jo, jakoby jednoho, ale on byl spíš jakoby, že chodil fakt na fočus, že to nebyl žádný, jakoby, že bych chodil nás střískat, jako to bylo prostě v té době jedný. Ale taky jako jsi si s ním znal úplně v klidu, prostě normální týpek, no. Akorát měl Kanady a vyholenou hlavu, ale nebyl to žádný magor, no. Oni byli přece nějaký ty redskýni, šarpskýni. No šarpové prý byli jakoby hodný, ty chodili na ty nácky, jakoby skýny, že jo. A ty ale... se poznali? No to já nevím, jak ní... Podle červených kaniček prý. Aha, tak to já vůbec nevím, no. Náckové ty byly jasný, šarpové byly tohle, pak byly ty redskýni, to byly ty červený kaničky. Aha. Pak byli vlastenci, král. Že ty měli ten kalich. Takže Landa, tady ty, no. Ty, já jsem prostě profík náckování. Dobře, pryč, fuj, smrt náckům. Kapitola 5, skateboarding 90. Trošku asi, když se na nás někdo podívá mladší, než jsme my, tak aby se na nás nekoukal jako na úplný hovada. No, tak... jsou hovada, ty. Dneska. Počkej, jsi jakoby jeden z takových těch, co říká, za nás to bylo úplně super a tato doba je úplně na hovno? Jako jestli myslíš jenom v tom skateboardingu, ale každá ta, jako ti každý řekne, že za mě to bylo nejlepší, asi si myslím teda, no. Ale my jsme to měli podle mě úplně jinak, nás, my jsme fakt byli jenom ten skateboarding, jako nic jiného kolem toho nebylo, že jo. My jsme neměli mobily, my jsme neměli nic, jako, takže jsme se fakt, když jsi někomu řekl v jednu zítra tady, tak tam prostě ty lidi byli většinou. Dneska se chci, dneska, když se s někým domluví, tak ti každý napíše na Facebook, já nemůžu, jakoby, jo. Když v tomhle to podle mě bylo jakoby lepší, no. Kdy jsi třeba od někoho naposled dostal pohled nebo dopis? Ty král, od dcery. Pohled, no. To je pěkný, ne? Mám takovou tu aplikaci, že ti to posílá ty pohledy. Ty vole, to ne, to bylo psané, mám všechny schovaný, no. Posílám vždycky skalby z Papuánce. No. Dobře, devadesátky, jak jsem říkal, přechod z punk rocku na rap. Ty jsi byl taky takový, taková ta vutra, vím, že byla taková ta partička vutra stazu. A tedy? No jo, vlastně ty. Jak? Pamatuješ si ten moment, kdy punkrockový kazety šly do kouta a přišly rapový? Jakoby nevím přímo, jakoby ten zlom, ale říkám, já jsem, jak jsem jakoby skateoval, tak já jsem jezdil i k babice s tím skatem a tam jsem vlastně poznal týpka, který vlastně je taky z Petrovic, ale ten znal lidi, který byli v kapele Volčok Ice, což byla kostelecká kapela. Já jako známá v té době tam jakoby hodně. A to byli takový skejťáci, prostě na půl a pankáči. No. Takže od nich já jsem dostával kazety, nebo on mi vždycky nějakou půjčil kazetu a tam byly třeba NoFX, tohle. A pak první, co já tam jakoby repují bylo, bylo snad jakoby to Up and Smoke vlastně od Dreho 2001. A tam vlastně byl Snoop, že jo, Dr. Dre, Eminem, všichni tady ty. To už je hrozně pozdě. To bylo 2001, no. No ale já pamatuju, že ještě třeba tak 97, ne? Už přišly ty první Wu-Tang. Tak jako je to možný, že to byly Wu-Tang, já jenom jakoby říkám to, co já si vybavuju, že mě někdo dával nějakou hudbu. Já si nepamatuju, že jich to měl někdy jakoby nahraný, protože já jsem neměl asi na čem, no. Dostali jsme se k rapu. Já vím, že ty seš fanoušek toho starého rapu a na ten novej máš nějaký svůj názor. No oni i ty starý lidi, co dělají, promiň, že ti zase skáču do ryši, ale ty starý lidi, co jakoby mám rád, tak to dělají furt. Což je hrozný úlet, jakoby, no. A dělají to líp a líp, prostě, no. A ten nový rap, jako to není rap, prostě, sorry. Jako naše scéna, ta je úplně v hajzlu, ale... Dobře, tak protože ta naše scéna je v hajzlu, protože to vidí v Americe, co je tam jakoby in.
všichni Lil, tohle, nevíš, jak vypadá v podstatě, rap je o ničem, je to nuda, tyhle, a asi tak jako, jak to popsat nejjednodušeji. No. Ale myslíš, že třeba za 20 let budou lidi, co teďka poslouchají, nevím, milion plus a odrostou, budou říkat, jo, to ještě byl ten starý rap. No, asi to říkat budou, protože oni nikdy nestudovali tu hru jakoby před nima prostě, což je základ všeho, jako, jak oni to můžou vědět. Jako milion plus dobrý, jako no. Takže by si měl... Nemám jako co říct prostě. Takže by si měl znát jako kořeny muziky, kterou posloucháš? Jako vždycky, když se mě všechny ty, jakoby dneska ty top rappery, jako je Jail Cole, tadyhle ty lidi, co jsou fakt liricky úplně někde jinde, tak ty všichni studovali to před nima, co bylo, jako KRS, vám prostě, všechny tady ty jako lirický bohy prostě. Dobře, tak teďka pojďme pryč z té Ameriky, trochu to dáme na Čechy. Bylo, myslíš, někdy v rapu v českým, to, o čem bys dokázal říct, to je dobrý rap, nebo byl? Jakoby byl. Byly songy, který si znal, že jo, který se ti líbily, ale většinou to bylo o tom beatu jakoby u nás, si myslím, protože jakoby ten obsah vždycky byl furt stejný v podstatě a je jakoby i dneska furt stejný u těch českých. Ale jakoby byly tam vždycky nějaký jako dobrý songy, že Orion tam měl dobrý songy občas s Vičem, který prostě jsme na to dělali videoklip, že jo, a takovýhle věci. A nevím, jako Fat byl taky dobrý ve své době. To se ptám, tam přišel takovej ten zlom, že... Tam byl zlom, protože Fat dělal přesně to, co dělal Eminem prostě. A může si říkat, co chce, prostě je to tam vidět, jak z něj kouše, jako i doteďka z něj kouše prostě. Tak to tam mě bavil, jakoby, ve svý době, myslím, když to dělal. Že do té doby bylo čau brácho, jsme zižáku, sprejujeme na vlaky a potom přišlo to děvko kurvo... Přesně tak, a to byl ten Fat, což ten vlastně udělal to samý, co udělal Eminem, protože on prostě je tam, kde je. On prostě, protože na to všichni říkali, o co jde, že jo, prostě šok. Dobře, muzika, super, to jsem tady tohle téma ani neměl, ale jsem rád, že jsme to takhle trochu probrali. Takže zase ke skejtování. Začínali se v 90. natáčet videa. My jsme točili spolu hodně. Já jsem točil jenom s tebou a vlastně s Davidem Chvátalem chvíli. Do prach vlastně, no, nějaký části. Spíš se chci zeptat, snažil jsi se víc, když vedle tebe jela kamera, nebo když vedle tebe kamera nejela? Já jsem se snažil jako vždycky stejně, ale když to vedle mě jela ta kamera, tak to bylo úplně na hovno prostě. Jako, spíš si nevracel, než vracel? Protože jsem o tom vlastně si o tom asi přemýšlel, jakoby, že vždycky jsme přijeli na stane, tak si se rozjezdil, dělal si triky, to jsi uměl, udělal si všechny prostě. A pak pojď něco natočit, to je prostě takový ty vole, teď jako, jakoby zase to je stejně jak si měl závodama, musíš to udělat, jakoby, nebo měl bys, že jo. No tak neměl, ale nebyl tvůj sponzor. Já vím, ale mě to bavilo, že jo, a ty jsi to chtěl, všichni jsme to chtěli, že jo, každý chtěl mít záběry ve videu, jako v podstatě, no. A bavilo tě víc natáčet do těch skateových videí nebo do RTF? Vždycky do RTF, že jo. Radši si natáčel, nebo pro tebe byla víc prestiž, když ti vyšel profil třeba v nějaký té Praze, nebo když ti vyšel mini profil v Boardu? Tak určitě ta Praha. Či ty časáky, jakoby... Zas to vidějí všichni. Jako jo, vidějí to všichni, ale vždycky, víš co, třeba ty fotky jakoby neřeknou tolik, jakoby podle mě, o tom, jakoby jak skejtuješ, no co dobrý, tak vidíš, tam někdo vyfotí flipa, dobrý. Ale v tom profilu vidíš, jakoby vůbec vidíš komplet toho skejťáka, podle mě si myslím, no. No Max mi tady říkal, že ty jsi byl jeho vzor na Stalinu. Jak jsi... Malej Maxík, jo. No teďka už je velký, no, velký, ale je to malej Maxík furt. Tak jsem čuměl, jakože. Jo, taky no. Protože ty jsi byl vždycky takový spíš skryťák, než aby si se někam cpal. No, jasně. Což je mě příjemnější vždycky. To nějaký to v té době bylo prostě, což... Proto já jsem jakoby neměl rád nějak moc ty lidi, jakoby, no. Ty, který jsem jakoby neznal, a ty, který dělali přesně tohle, co říkáš. No. Ne, jako pouštěl jsi se jako neznámý lidi k tělu? Že by přišel nějaký týpek, je, ty seš prysk nám, budu naučit. Ne, tohle se mi nikdy nestalo naštěstí. Ale jako jo, když někdo přišel a zeptal se na něco, tak já jsem mu neřekl fuck off, nebo takhle, jakoby, no. To si nemyslím, jakoby, že bych ho Ne, že by tě spíš chtěl jako se dostat, nechci říct k tobě, do partičky, ale třeba já mám brka, pojď, zahulíme. Jo, tak takovýhle lidi byli vždycky všude a podle mě budou, jakoby u všeho, jakoby. Jedno jestli je skate nebo cokoliv, co děláš v podstatě. No, jo, kouče byli, no. Jak bychom jim říkali, vtírači? Vtěrky, no, to byly většinou, no. A víš, tak byly takový ty hodný vtěrky, jakoby, co prostě jako si jako sedli, jenom třeba to jako v pohodě hrozně. Jakoby. A pak byly prostě takový ty, co ječeli, prostě jenom abys jakoby věděl, že tam jsou, a kvíli to mě prostě neto. Určitě máš nějaký trik, který jsi nikdy v životě udělal,
a už víš, že ho nikdy neuděláš a byl to takový highlight, co to bylo? Já třeba už jako neudělám asi ten Switch from Blend, což z toho jsem měl největší radost vždycky. No. Na trojce? Hmm. Switch from Blend. To mám od tebe natočený v Praze, vole. Nebo to není v Praze? Je. Žol také dělá backside do Huga Šol a já jdu proti němu a dělám Switch from Blend jako do normálu. Jo. A nevím, jo, v čem jo, to bylo, jo. Jestli Praha nebo nějaký RTF. No určitě to někde mám, ale už teďka vím, já myslel noseblend, že myslíš, proto jsem jako si říkal, to jsem tě neviděl snad nikdy dělat. Udělal jsi někdy noseblend? Normální noseblend jsem udělal na scéně. Jako frontside noseblend? Frontside noseblend, na tom hříbku. Počkej, tam byly ty hříbky. Jo. No tak na tom. Víte, já jsi takhle dlouhý. No jeno, říkám oblediný noseblend. Jako backside noseblend v klidu, ale normální noseblend ne, protože já jsem nikdy nedělal frontside, jo. To už tam nejsou ty hříbky, jo? Myslím, že to je vykopaný všechno. To někdo skákal tím olem. Psycho. Takhle široký hříbek, takováhle mezera, další a přeskákat je všechny olíčkem, o tom se strašný. Tady bavíme. První Mystic, ještě trošku zaspomínáme, nevím, jestli to bylo 93-94, mě o tom místě řekl právě Lévy, že nějaký bílý místo, namalovaný asfalt na Štvanici. Co ty? Hele, vidím to do dneška, mám i fotky doma. Žádná tribuna, palety vedle sebe takhle položený. Tam vím, že sedí Pindia a ještě lidi, co prostě jezdili v té době. Pak bylo nějaký takhle překážka v rohu, bylo to 94 podle mě. A ještě mám fotku doma, jak tam dělám také backside hill flip transfer. V zelený Bohemians mikině. A jel si ty závody? Nejel. Tam byl Mosley, tadyhle ty lidi a pak 96. tam byl ten flip team a to byl konec všeho. A když jsme úplně u toho prvního, já měl takovou historku, že nějaký amík odhodil ty boty, já chyt jednu, kámoš druhou a pak jsme se hrozně hádali, kdo, komu dá tu druhou. Měl jsi tam nějakou takovou příhodu? Hele, mě to vůbec ne to, jako já vím, že tam všichni, jako vím, že oni tam pak vyhazovali nějaký ty samolepky, že ho házeli také do davu, tohle mě vůbec jako nikdy ne to, že bych jako by šel po nějakých věcech přímo, no. Mm-mm. Ale bylo to poprvé, kdy jsi viděl Amíka naživo na skateu? Určitě. Tam byl Chrise nebo někdo, Levy tam jezdil snad taky, že jo, tam dělal Benihanu přes všechno a tak. To už tam byl ten Rick McCrank? Ten byl později, podle mě, protože pak byl 90. asi 5. to si nebavil, pak byl 90. čistý, tam vím, že byl Tomo. Tam byla také ta Pěroška, ten Rail, on přesto dělal také No Front 2.7 a ty frontsidky na všechny shiftyky nažil a měl takovou fialovou tohleto košili. No, tak tam to bylo nejvíc, jakoby, no. Tam byl i Buala vlastně, tam byl i Rauli a všichni. To bylo úplně nepředstavitelné, jakoby ty triky, no. Já si pamatuju, že Levy tam udělal Benihanu přes tu pyramidu, všichni úplně umírali, hřvali a pak jeli Rick McCrank a udělal switch Benihanu a všichni drželi hubu, protože ho vůbec neznali. Nevěděli, no. Jo. A to byl ten... Ty mystiky, to bylo podle mě později trošku McCrank, protože on tam dělal i VAR vlastně přes ten centrál. On tam dělal Luděk Čtvrtníček to kino, jak mu ten skate letěl takhle, že? Jo. Mě se to hrozně jako plete dohromady, ale vím, že když tam byl McCrash, tak tam byl celý ten girl team, že jo, jakoby, ale nebyl tam ten, Fiegel tam byl, že jo, s ním a to byl ten rok, ale já nevím, co to bylo za rok, no. A byl Mystic Cup třeba zlom, že jsi začal jezdit překážky? Určitě. A já jsem jezdil jenom vždycky na Štvanici a vždycky potom Mystiku, protože si na to čuměl, říkal, že prostě s tím kinem vylítneš hrozně vysoko, když to uděláš z Bangu nebo tak, tak to určitě, no. To jo. A spíš Bang nebo Radius? Bang. No proto. Radius nikdy, to mě nikdy nebavilo, no. A dělal jsi jako switch frontside kino v tom bazénu? A mě tam spíš jakoby na tom mě nesralo, že prostě jsi jako uzavřený, že prostě je to furt jenom tam zpátky, jakoby, no. A když tam viděl Pennyho, on začal každou sérku, já jsem tam byl nahoře u toho, on začal každou sérku, že se šláp tu minirampu, udělal frontside kino přes celý a pak jel nějakou sérku. Jako vevnitř v klubu? Vevnitř. Pokaždý začal sérku, že udělal frontside kino zleva až na druhou stranu prostě. On dělal strašný, no. To bylo prostě... Bo na ten Carlos Andrade, jak dělal ten VAR, to bylo šílený. Prostě flip tým, no. Poslední věc, co tady mám, jsou ČSP závody. Hmm. Taková srandovní doba, když se dostávalo místo vejplaty naturálie a takovýhle věci. Ty jsi byl porota? Bejval jsem porota, no. A jak se dostane skejťák k porotování ČSP? Teďka to má nějaký řády? Jako se vším, dřív prostě si musel někoho znát. A takže mě o to požádal, já si že to byl Martin Karas, nebo Pindia, nebo někdo, prostě ty, co to jakoby dělali, no.
A co si bodoval víc? Styl nebo technickou triku? Já jsem bodoval podle mě jakoby kompletní výraz toho skejťáka, podle mě. To bylo, že 100 bodů je maximum. Bylo to takhle? Teď nevím, jestli to bylo, jo, asi jo. Já myslím, že jo, no. Kolik si dal nejvíc bodů? Dal jsi někomu to kilo? To si myslím, že nikdy ne, protože my jsme se vždycky museli nějak jakoby srovnat s těma, takže odjeli třeba 3 lidi a podle něch my jsme udělali jakoby laťku, kde to zhruba bude prostě. No a pak se to, takže i když ten frér byl super top, tak jsi mu nedal prostě 100, že jo, to nešlo. Takže bylo nějaký třeba 80, 90, no. Ale to fakt jako si vymýšlím. A jak jsi dělal dlouho poradu? Asi 2-3 sezóny si myslím, taky si to nepamatuju. A přišel za tebou nějaký kluk a řekl, ty vole, já jel daleko líp, jsi to neviděl. Hele, ty tam chodili, jakoby ne, já jsem to nějak neřešil, jakoby, ale vím, že tam chodil Jindra Fenco docela, že to bylo na Switch, říkám díky. A pak si pamatuju, nevím, jestli to byla Republika nebo něco, a Honza Bašný tam měl nějaký výstup s někým, že to ne, vole. Jako Honza Bašný, že mu někdo ukřivdil, jo? Že mu někdo ukřivdil, no. Ale já přesně vím, co, jakoby, o co tam šlo, protože on jakoby, moc si překážky jakoby, nejezdil, že ho nějak hustě jakoby, a vždycky udělal nějakou serku tří triku na zemi v podstatě. Jakoby. Tak kvůli tomu to podle mě asi bylo. No. Teď si řekl, ale to měli všichni. Jakoby. Jakoby. No, jakoby, no. OK, Petře, koukám, že čas jsme už trochu přetáhli, tak jdeme tady na naši krásnou soutěž. Co kterou já ti budu, bude se dít. Bude se dít. Začíná se všechno na stole, povolit a dotáhnout zase do tohohle maxu. Jo? Proč to dotahujeme do maxu? Protože kdybychom to dotahovali jenom na kousek, na začátek, tak je to šmelo. Tak nikdo to neudělá přesně tak, jak potřebuje. Takže sundát, hodit druhý, jak to budeš mít hotový? Ruky dole, ruce dole. Jo? Teďka to jde ještě celý na stůl, prosím tě. Tady musím najít v tom svým krásným telefonu stopky. Rabiho Nokia. Takže už tady máš před sebou dost lidí. Takže 3, 2, 1, teď. Ty vás tím Alzheimerem, já ti se utavuju. To bys nevěděl s Alzheimerem, co máš dělat. Petr jede bomby. To není možný, tělo. Pro ty, kdo nás jenom poslouchají, tak teďka to přetrpte chvilku. To nemáte v obraz. No, to je i na Spotify. Počkej, no, boom, matku zpátky a dotáhnout úplně na fest. Až to budeš mít, polož to na stůl. Do prdele, vole. A ruce pryč. Ne. Dělej. Nic moc? Jseš mezi Honzou Homolou a Petrem Horvátem. Ani nevím, kolikátý je to místo, možná ani nebudeš v tabulce. Hurá. Takže závody nikdy nebyl. No. Jo, řekl bych, že 9. ale musím si to tady zapsat. Z 10. jo. 4. Z 9. Počkej, z 11. No, to je dobrý. Dobře. Tak to byla soutěž kolečko. Proč děláme tu soutěž? Určitě ta soutěž pak dostane výherce nějakou cenu, nevíme, mám něco v jednání, že to bude zajímavá cena, ale ty stejně nevyhraješ, tak mám to jedno. Teďka jdeme na buď a nebo, je to takovej versus, nevím, můžem tomu říkat jakkoliv, dám ti buď a nebo, ty odpovíš jednu variantu, jo. Můžeš se u toho klidně rozpovídat, pochcat se smíchy, dobře, nemusíš, cokoliv. Tak jedem. Stalin nebo nová scéna? Stalin. Kino nebo VAR? VAR. Subaru nebo Toyota? Honda. Máš Hondu? Máš. Jakou? Nejlepší. Civica? Tak to je jasný. Hory v létě nebo hory v zimě? V zimě. Skinheadi nebo hnutí ANO? Skinheadi. Jo. Hibobára nebo Wendy? Wendy. Proč ne Hibobára? Ahoj, Báro. Ty nebudem rozebírat, jo. Dobře. Bank nebo Rádius? Bank. Rum nebo vodka? Vodka. No a dneska už rum. Rumy jsou dobrý. Mm. Špindl nebo horní pobukná? Horní pobukná, že jo. RC modely nebo Gamble na PC?
si Gamble. Tom Penny nebo Tom Rayman? Rayman. Tom. Dobře. Máš zaplacený Netflix nebo HBO? HBO. Nejlepší jsou na Netflixu, ne? Jakoby jsou, ale já slušno stahuju, takže to. Ale HBO mám jakoby v televizi v nabídce. Takže. Zdravíme Ivana Bartoše. 411 nebo Pornhub? 411. Jaký byl nejlepší 411? No, já vím, jaký to je, ale nevím to číslo. Jak tam byli paparazzi Paříž? Ne, má tam Tomo takový ten starý profil prostě, no. Nebo to myslím, že to je Spotlight, jakoby. Ale co to je za číslo, fakt nevím. VHS nebo DVD? DVD. Kazeta, CDčko? CDčko. Ale kazeta měla taky svoje kouzlo. Jo, tak teď, já to myslím jako teď. Jo, prostě. Jo. Kulich nebo Kšiltovka? Kulich. Sedmička na Strahově nebo Štvanice na Štvanici? Sedmička na Strahově. Beverly Hills 920 nebo Dallas? Beverly. Kdo byl, chtěl jsi být jako Brandon nebo jako Dylan? Asi, no ty vole, to bylo takový to... David? David, no. David, David, no. A jako Kelly nebo Brenda? Brenda. Fakt, jo. Tak má tam pak všechno dělala, že jo. To dělala Kelly, ne? Jak říkala, Vánoce jo, ne, bez sněhu, vlastně, nejsou jo, Vánoce. Jo, tak Kelly, pardon. Pennywise nebo Spermbird? Spermbird. Natáčet nebo fotit? Fotit. Board nebo move? Board. Thrasher nebo Transworld? Transworld. Hotovka nebo minutka? Minutka. Jakou nejlepší minutku umíš? To cokoliv. Z jakýho masa teda tím pádem? Taky cokoliv. Nejradši z jakýho masa? Nejradši kráva. Saddam Hussein nebo Usama bin Laden? Saddam. Proč? Radši Irák než Afghánistán? No, určitě. SPD nebo KGB? To je těžký. KGB. To je těžký. Inline nebo koloběžka? Jako bych zabil dřív. Si koloběžka. Jaro nebo podzim? Jaro. Sprite nebo Fanta? Voda. McDonald nebo KFC? KFC. Co bys si zdal nejradši u KFC, kdybys tam šel? Co tam nejvíc chutnalo vždycky? Křídílka. Mě nechutnalo, už mě chutnají ty. Sativa nebo indika? Jak kdy? Jak na co? Nova nebo Prima? To je trash, ty vole. Nova, ty vole. Tam nekoukáš na Love Island? Ty vole, no, koukaj holky, ty vole. Na Survivor. No, stres, nebo na to Magora, vole, na Primě, jak má ten svůj pořad, že jo, ten, no, ten tam, šéf. No, Paul Reicha. Ne, ten vedoucí té televize, jak má tu svojí, vole. To je Barandov, ne? Tak to je Barandov, no, tak to je úplně, no nic. Ne, to jsem pardon. Se neptal. Prima má právě ano šéfa na to. Jo. Prima. Bejt na pracáku nebo dělat revizora? Dělat revizora asi. Jára Pešek nebo Petr Zdražil? Jára. Takže Péťo, už jsme skoro u konce, tím pádem chci tvé nějaké vzkaz lidu přihlížejícím. Můžeš je všechny poslat do prdele nebo všechny takže, milovat. Takže všechny miluji a posílám do prdele, mám zájem a sledujte Hero, podcast, no a to je všechno, no. Mějte se rádi, vole. Stejně už vám moc času nezbývá. To bylo to v jakém kontextu? No vůbec v celosvětovém. Dobře. Tak teď se s vámi rozloučím i já. Pokračování tohohle rozhovoru už víte, je to na herohero.co/podcastskejčop. Díky všem, co jste si nás tam doteďka předplatili. Ani jsem netušil, že vás bude tolik, ale čím víc, tím líp. Samozřejmě tam určitě nahraju i nějaký profil Priskny, jak skejtoval, tak pro předplatitele tam bude určitě zase nějaký bonus. Vy se mějte slangově, když tady máme Prisknu, a uvidíme se zase třeba u dalšího rozhovoru. Čau.
Mě chytli, když jsem ukradl Vitacit. A proč se neutek? Já si pamatuju, jak ležím pod autem na silnici prostě a policajti chodí kolem nás. Tak to je dobrý. A to bylo s bruslařema furt, že jo, dokud mu pávr nezlomil rypák nebo něco, tak vždycky. A šel bys tam spíš na kalbu nebo se koukat na závody? Já bych tu chtěl vidět Peteho. Peteho? A zeptal bych se, jako, co jako dál. Co ty holky dělali s těma chlapama? Některý tekli hrozně, některý ne, no. Že se ničil byt, jo, třeba. A během půl hodiny visel z okna, takhle jak prádlo, ty vole. Tak to je docela dobrý. Já jsem zkoukal jenom na Juto. Na Juta. Tamagotchi, nebo jak se jmenuje. To je vlastně další otázka, co je jako na tom nejtěžší. Tam je 150 aut a všichni jedou na ještět. Kam zmizel Priskna po skejtu? Ale rak to byl normální nádor, který je pryč a snad dobrý.